Krásny večer zo štúdia televízie Krivan Slovan. Vám prajeme pekný sobotný večer. A v tomto živom vysielaní po každom poďakovať za dôveru, za poskytovanie, povedanie príspevkov, ktoré by ste chceli v relácii pri živých vysielaniach počuť v rámci televízie Krivan Slovan. A ja by som rád sa nejak tak dostal do podvedomia tých ľudí, ktorí majú radi priaznivcov Slovanov, slovanistov a podobných, aby sme vedeli sa dať nejak tak zoskupiť a dohromady, aby či to je slovenský alebo český národ, alebo slovanské národy, ktoré my v rámci úvodzovkách demokracie podporujeme a chceme, aby sme dosiahli túto konfederáciu slovanských národov a aby sme viedli povedanie so Západom veľký boj o prežitie, je nám nadostač známe. Vieme, čo sa deje na Slovensku okolo vlády, vieme, čo sa deje v zahraničí, aké majú odkazy v rámci ekonomického diania, vieme aj, čo sa deje v Ázii jedno s druhým, ale podstata veci, mali by sme vedieť, čo sa deje na Slovensku a to je základom toho všetkého. To, čo všetko povedanie spolarizovaný národ slovenský má, je nám túto chvíľu na obťaž, ale veríme tomu, že tieto poznatky, ktoré povedanie ľudia, ktorí budú aj v tomto vysielaní, by mohli byť, ak nám to bude dopustené, určite áno, lebo tiež sa vrátim trošku naspäť. Denne sme vám posielali určité videá, ktoré ste žiadali teraz z Prievidze, či z Martina, alebo povedanie zo slovenských miest, kde boli protesty progresívneho Slovenska. A ja by som rád pozdravil pána Benčíka, že mu ešte zatiaľ to funguje, že nám tie videá mažú každý boží deň a my ich musíme obnovovať, ale vieme sa dostať cestou určite pri televízii Krivan Slovan. Možno nebudeme v budúcnosti takto fungovať, ako fungujeme prípadne dneska, ale budeme fungovať na základe televízie, kde máme platený kanál a pôjdeme cez YouTube kanál, kde tieto videá ešte môžete si pozrieť na, opäť hovorím, na YouTube kanály televízie Krivan Slovan. Sú tam všetky tie videá, ktoré sme tam v posledné obdobie zaradili, tak nie je problém a preto my by sme boli veľmi radi, keby ste aj ako odberatelia sa tam prihlásili a presunuli sa povedanie zo Slovana ľudovej vlády, kde sme živé vysielania dávali a podstatou veci, aby ste mali prehľad o tom, čo Slovan televízia bude robiť, sa dozviete aj na webovej stránke Slovana Kriváňa televízie. Jednoznačne si to môžete tam pozrieť, aký program máme a ako by sme mali fungovať. Ja by som sa vrátil späť na Slovensko, lebo mňa vždy zaujímalo Slovenská republika. Zaujímajú ma ľudia, ktorí žijú v chudobe, ľudia, ktorí niečo dosiahli alebo odpracovali dlhé roky pre toto zriadenie a žijú dneska na úrovni chudoby a veľkej chudoby. A ja by som chcel vyzvať tento národ, aby sa v týchto veciach sa dokázal spojiť, lebo to, čo chystá Európska komisia, som mal dneska príkladom toho všetkého, sme dávali príspevok na Slovan ľudovú vládu a podstata veci bola tam, že Európska komisia, ktorá schválila po 20. januári, schválila povedanie tú chrobač, ktorú, alebo takéto zvieratka, ktoré sa nachádzajú v chlebe, ktoré sa nachádzajú v rožkoch alebo ďalších potravinách, povedaní boli schválené po 20. januári, aby sa prevázali do všetkých potravinárskych sektorov na Slovensku. No a my sme mali
by sme mali povedané hneď ten prvý príklad doma, kde sme vám natočili video, kde v hladkej múke, opakujem, v hladkej múke boli chrobáky, žiaľ Bohu, neviem, či nemali mlynček tam, alebo nebol dosah ešte povedané v rámci nejakej kontroly, ale neboli zomleté a prechádzali sa potom po tom hrnci len tak pičalo. A takto myslím si, že naši Slováci by mohli na tieto veci reagovať, lebo dodávateľ tejto múky bol z Nitry a myslím si, že to má v rámci svojho ekonomického biznisu bývalý pán premiér Českej republiky, pán Babiš, a ja ho pozdravujem, že nech aspoň tie mlynčeky tam nakúpi, nech aby to ľudia povedane nevideli, tak nech sa o to postará, aby to malo aspoň nejakú úroveň. Ale preto znova je odkaz, že títo bastardi, ktorí sú v tom špinovom biznise zapletení, sú stále v tom istom povedane kotli, ako aj predtým boli, len sa tvária ako majstri sveta, že ich sa to netýka, oni to nerobia, ale oni sú podriadení tomu všetkému. Presne by som povedal o určitých veciach aj ohľade domácej politiky. Niečo hovoríme doma, niečo hovoríme v zahraničí, pán Fico, ale jedna vec, že vaši ľudia stále ako europoslanci stále hlasujú za tie zákony, čo povedané fašistická predsednička je a eurokomisárka v jednom mene Ursula von der Leyen vám dá zákony a vy ich jednoznačne schvaľujete. A to je veľký problém tej povedane dvojstrane alebo päťstrane už politike, lebo sedíte asi nemyslím si už na 2 stoličkách, ale možno na 6. Ja viem, že určité veci chcete posunúť dopredu, ale určité veci sa posunúť nedali, lebo keď ste v rámci lumpovania niekoľko 10 ročí robili, tak malo to pre vás veľký význam, ale pre národ určite nie. Preto som aj proti takému niečomu, ako ste sa vyslovili, že podporujeme vstup Ukrajiny do NATO. Ja ako človek proti Ukrajine, ako som povedal, ako štátu nič nemám, lebo Ukrajina je zloženie viacerých povedaní národností, včetne Ruskej federácie, ktorí tam po rusky hovoria, ale mám veľký problém s tými ľuďmi, ktorí sú okolo Kyjeva a hovoria rečou v rámci nacizmu, fašizmu a s týmto s vami nesúhlasím, aby títo povedane strojcovia alebo povedane ľudia, ktorí ukradli slobodu svojim rodinám, aby sme s nimi mali nejakú dostupnosť alebo vyjednávanie. Ako sa hovorí, s vrahom sa nevyjednáva. Ukrajina zastavila plyn a my sme boli prepáčení, posratí z toho dôvodu, že sme nezastavili im elektriku. A či to bude mať nejaký dosah v budúcnosti na naše peňažníky, to uvidia povedane poslucháči alebo diváci v priamom prenose za krátke týždne, za krátke mesiace, že čo všetko bude stáť po zdražení plynu, keď nám je, ako som povedal, výhodnejšie kupovať americký povedanie plyn, ktorý nemá ani takú kvalitu. Nemôže sa porovnovať s kvalitou ruského plynu. A druhá vec, aby sme teda peňaženky naše, ktoré máme dosť chudobné, aby sme ešte z nich dávali na americký plyn, ktorý by sme mali zobrať trasu cez Nemecko, Českú republiku, aby ten plyn bol niekoľkonásobne drahší, ako to potrebujeme, tak zatiaľ by sme s takouto vecou nemali na Slovensku súhlasiť, ale ani by sme nemali posluchnúť Európsku úniu. Ja viem, že snaha určitá je cez Maďarsko, cez Turecko, Maďarsko a jedno druhým.
ale myslím si, že väčší podiel na tom, že Slovensko má zatiaľ plyn cez Maďarsko, má maďarská strana ako slovenská strana. To mi asi nikto nezobere, lebo sme hľadali určité poznatky o tomto všetkom a bolo nám to dané, že Maďari sa viac podielali na tom, aby Slováci mali lacnejší plyn ako vláda Slovenskej republiky. To sú všetko len také divadlá pre oči a my to dokážeme si porovnať, ktorí o tom zistujeme ďalšie a ďalšie veci. Ja by som možno pozval dneska, ak budú mať záujem určitých hostí a jednoznačne ich budem vítať a môžu sa prihlásiť do živého vysielania, určite áno, ale tiež by som sa vrátil aj tým výrokom zo zahraničia. Každý obdivuje, sedel som aj dneska do obeda s určitým človekom, ktorý je založený viac menej na duchovno, ale podstata veci bola v tom, že obhajoval pána Trumpa jedno s druhým, ale ja by som rád by som veľa a pripomenul, že nie je zlato všetko, čo sa blíští. Jedna vec je tá, že pán Trump sa vyhráža organizácii BRICS. Pokiaľ budú spolupracovať, tak dal im takú odozvu. Budú zbavení trhu, teda amerického trhu, určite nie európskeho, možno nejakého anglického, lebo Angličania majú veľký dosah, veľmi veľký dosah na to, ako Američania pracujú, ale určite znova sa Európa bude ocitať v určite ekonomickej izolácii. Tie veci, ktoré sa vyhráža nejakou sadzbou dane, to by bolo to minimum, čo by urobil. Ale určite, ako privoláva všetky veľké firmy do Ameriky, aby sa dialo opäť, alebo opakovalo opäť to, čo bolo pred x rokmi, tak nie je to dobrý výsledok americkej spolupráce voči Európe a voči ostatným svetovým krajinám. Vieme, na akom princípe pracovali predtým, ako ničili národy. A myslím, že dneska, aj keď mier je trocha nám naklonený, verme tomu, že mier je voči Slovensku trocha naklonený, nemusí byť v rámci ekonomického hľadiska, lebo veľký dosah Američania majú na Európsku úniu. A to je obrovský problém. Pre nás dobre to vieme, že je to obrovský problém. Teraz by sme hľadali cestu von z tejto Európskej únie, aby sme sa zachránili. Vždy som povedal, cesta Európskej únie bola najväčším omylom po 89. roku. A ako z nej von? Ako z nej von môžeme získať len slobodu, ktorú pod touto zložkou, alebo pod touto organizáciou, pokiaľ Slovensko bude, nikdy nebudeme mať. Lebo bola založená na inom princípe a dopadlo to tak, ako to dopadlo. A verme tomu, že postupnosti Fica alebo ďalších budú jednoznačne v rámci ľudovej vlády budú chcieť, aby ten dosah Európska únia v budúcnosti na Slovensko nemala. Opakujem, dosah, ktorý by Európska únia na Slovensko nemala. Myslím si to isté aj o českej vláde. Ale Slováci musia začať rozmýšľať aj s Čechmi, ako sa z Európskej únie dostať. Vítam
svojho priateľa Janka z Českej republiky, ktorý v týchto živých vysielaniach na televízie Kriváň pôsobí. A verme tomu, že v nasledovných dňoch bude dohoda taká, že budeme s každým jednotlivcom už cez štúdio vysielať jeho predsavzatia v rámci Českej republiky a ďalších hostí Slovenskej republiky, ktorých si budeme pozývať povedať tu do tohto štúdia presne na plac alebo v živých vysielaniach, takisto, ktorí sa tu nebudú môcť dostaviť. Ale verme tomu, že to bude užitočné pre slovenskú verejnosť a nebudeme sa zapodievať, ako som povedal, len politikou, ale budeme dávať povedať alternatívy, ktoré Slovensko potrebuje a preto je výzva aj pre ekonómov, lekárov, učiteľov a ďalších, ktorí by sme radi v tomto štúdiu privítali, poľnohospodárov, farmárov, aby som dodal. A určite budú mať poznatky, ktoré môžeme sprostredkovať cez televíziu Kriváň, kde takí pacienti ako pán Benčík a spol nás nebudú rušiť alebo vymazávať, aby sme kľudne mohli prezentovať aj v rámci kultúry či športovcov, ktorých by sme radi privítali, alebo hudobníkov, ktorých takisto podporujeme, určite áno. Aj takých, povedane, také talenty, ktoré by mali, alebo mali by sme poukázať na ne v rámci Slovenskej republiky, či je to v hudbe, športe, alebo ďalších činnostiach. Tak ešte raz sa, Janko, vítam a ja som naplánoval takú otázku, ako Česko ďalej, ako Slovensko ďalej, určite mal by sa pridať aj Pálko Smutný, určite ako Česko ďalej, lebo vidím, že to s Českou republikou čím ďalej je dole vodou, ale hovorím každým dňom. Už som započul takú vec, že podľa nejakého zákona, alebo vám vyšiel, alebo vychádza zákon ohľade žump, dokonca žump. Podľa stočného oni vám budú riadiť vašu povedanie žumpu podľa stočného, koľko ste spotrebovali vody a budete za tie kubiky platiť. To je, myslím si, že je už troška z cesty. Milane, ale to už se u nás děje, dá se říct desetiletí, protože my neplatíme jenom vodné, my platíme jakoby i to stočné, že? Takže tu samou spotřebu, to, co my spotřebujeme ve vodě, tak platíme jakoby v rámci i toho stočného, jo? Takže to není nic, co by mělo být nové, ale to se už u nás děje. Pokud vím, tak to se u nás děje už pomalu 20 let. No, ohľadne stočného oni to tak mali, ale teraz budeš platiť ešte aj za tú žumpu, ktorú máš doma, ktorú... Tak to je něco jiného. Ty myslíš, jako, že pokud máš septik a do toho ti jdou odpadní vody, které ty potom necháváš jakoby časem vyvážet, aha. To je jedna vec. A druhá vec je tá, vidíte, ja som v priamom prenose teraz spomenul, ja som v priamom prenose spomenul aj toho vašeho Babiša. Ja som dneska mal taký poznatok toho, rozumieš, za čím sa všetko skrýva. A bolo mi to dodané a ho pozdravujem, povedanie tie mlynárne alebo pekárne, ktoré má ešte okolí Nitry a vyrábajú tú múku takú, ako majú. Tak som mu odkázal, že zabudol kúpiť mlynčeky, lebo ja som osobne našiel v múke, niekoľkých múkach, ktoré sme dneska otvorili z jeho biznisu, rozumieš, ešte nepomleté tie červy, jedno z druhým, tak asi to zabudli zomleť, alebo mysleli si, že mesto múky, keď už spravíme halušky, alebo neviem, čo, aby sme mali niečo, kúsok aj mesa. Ja mu ďakujem teda. Asi tak, rozumieš, a preto sa pýtam, ako ďalej, rozumieš, Česká republika, aj Slovenská republika, lebo ľudia chcú vedieť, stále sa nás pýtajú, že hovoríte to, čo niekedy poznáme, ja viem, ohľade slovanstva, alebo čo ja viem. Druhá vec je tá, myslím si, že ani
nepoznajú celú tú problematiku, ako slovanstvo vyzerá, odkiaľ pochádzajú. To je jedna taká dobrá myšlienka, ktorú sme dávali aj v minulosti. A treba sa niekedy vrácať k tomu, rozumieš, v rade slovanstva, lebo my sme národy v rámci slovanstva a oni nám toho ducha teraz chceli vytlť z hlavy. Ano, to je to, čeho oni se bojí. Oni nechcou, aby jsme se spojovali v rámci té naší jako té etnické kultury, jo? Protože oni ví, že v nás je velká síla. Ale ty se ptáš, co dál, jako jaká cesta. Já si myslím, že ty cesty máme podobné oba dva národy, jak Češi, tak Slováci. Protože v podstatě jsme ve stejné brindě, když to řeknu lidově, a ta cesta je jenom jedna. Já ji vidím tím, že vystoupíme z Evropské unie, protože když jsme dokázali existovat roky před ní, tak není důvod, aby jsme nedokázali existovat, i když s ní vystoupíme. Protože, jak jsem říkal už v posledním vysílání, já nevidím přínos ani pro jeden z našich národů v tom, když tam budeme dále setrvávat. Naopak, ty zákony, které se tam tvoří, jsou evidentně protislovanské, přináší jakoby profit a prospěch jenom těm anglosasům nebo Francouzům a Němcům. Jo? Ale jakože by to mělo být benefitem pro nás, tak jak jsme si slibovali od toho vstupu, nebo tak jak nám v podstatě bylo oběma národům slibováno, když tam vstoupíme, že to bude v rámci spolupráce, to jsme nakonec viděli, jaký to byl pro nás benefit. Takže to už je ale potom na občanech každého toho daného státu, jestli budou chtít spolupráci vzájemnou, tím, že si budeme nějakým způsobem oba národy nápomocní, a to neříkám jako, že nutně, že se musíme znovu spojovat do nějaké pospolitosti anebo nějakého státu, to už je potom na vůli lidí, ale říkám, jednoznačně vystoupit z Evropské unie ven, protože do budoucna to nevěští vůbec nic dobrého a vidíme to sami. Oni se teďka jakoby snaží přibrat další státy, jako je Rumunsko, Bulharsko, já nevím co všechno, nebo který ještě další, ale to je jenom účel, protože oni vidí, že za ty roky, co tam jsme, nás v podstatě vysáli a už tady jakoby není z čeho brát, tak oni potřebují další vazaly. Jo? A to je přesně to, já si myslím, že to je krátkozrakost i těch dalších slovanských států, které jsem teďka jmenoval, že nedohlíží to, co se vlastně jakoby stalo nám, a to by se mohli poučit, aniž by tu chybu museli opakovat tak, jako jsme ji udělali my. Že? Presne tak, jedná sa o tie slovanské národy a preto výzva znova odkazujeme všetkým slovanským národom, ktoré by mali záujem na spoluprácu so Slovenskom a Českou republikou. Určite môžu aj na naše adresy volať, není problém, lebo my sme zastancami toho, poviem otvorene, sme podpísali deklaráciu, ktorú ti ukážem, keď prídeš do štúdia. A je to deklarácia troch národov, srbského, slovenského a českého. Je podpísaná deklarácia Slovanov. A tohto sa Západ veľmi toho bál, že sme spojili tri prúty. Oni se vždycky báli, jestli víš, Milane, v historii, protože jakoby vznikem našeho státu, kde jsme existovali společně, tak tady byla hodně živá ta myšlenka panslovanismu. Že? A já neříkám, že by se to mělo znovu jakoby oprašovat, ale to je jediná vidina toho, protože ty naše slovanské národy vždycky stály na těch základech vzájemné spolupráce a máme k sobě blíž jak po té genetické stránce, tak i po tom myšlení, protože jsme si opravdu hodně podobní a vždycky to pro nás bylo profitem, ať už za Rakouska, Uherska, potom i jakoby po tom rozdělení, když se rozpadlo Rakousko-Uhersko po první světové válce, to samé se potom dělo i jakoby za první republiky. A ta spolupráce potom byla třeba i po konci té druhé světové války, kdy jsme si jakože vzájemně pomáhali, vycházeli jsme si vstříc, že? To myslím si, že tak ako to hovoríš, ty, Janko, rozumieš, že ja tiež inú cestu nepoznám. Nejde to teraz o nejakom spájaní Česká a Slovenska, ale ide to, aby jeden národ stál vedľa druhého a si pomáhal. Len tak budeme silnejší. A keď budeme tie národy na seba naberať, dokážeme sa vyvlieť z tej Európskej únie a to je ten základ. Ale to musia základ pochopiť aj povedane českí občania a slovenskí občania, že pracujeme na takomto povedane mite a ideme touto cestou, slovanskou cestou. My vieme, máme k tomu možno niečo našlapnuté, ale podstata veci je, že pokiaľ by tí občania nechceli, tak my sami neurobíme absolútne nič. A potom je tá výzva, že čo chcete urobiť. Áno, chceme vystúpiť z Európskej únie.
chceme vystúpiť, povedané, do štruktúr Severoatlantickej aliancie a jedno z druhým. A toto sú naše podstatné veci. Druhá vec, chceme, povieme otvorene, nechceme sa zúčastňovať tak celosvetovej zdravotníckej organizácie, ako je WHO. Chceme zrušiť tieto všetky zmluvy z WHO, aby nemalo dosah. Nie, aby dneska niekto nám dal niečo také, že na nás niekto robil nejakú klinickú skúšku pre Boha na zdraví národa. V období covidu, že? Tak to je jasně vidět. My nepotřebujeme, aby nás někdo tady díky toho linčoval, že si někde v centrále usnesou, že teď vyhlásíme pandemii a budou tím trpět státy, které by jakoby s tím vůbec neměli společného. To je jenom účel, že? Aby je mohli... Áno, lebo jedna vec je to, aby nejaká zahraničná ako britský experiment na Slovákoch a Čechov, pre Boha, kde sme prišli. Ale tuto keď sa vraciame, ja viem, že si toho zastám to, čo to hovoríme jedno druhý, ale keď sa vraciame, nikto nie je potrestaný z tých ľudí, ani v Českej republike, ani v Slovenskej. A teraz vidím, ako dneska... Proč nikdo není potrestaný, proč nejsou na nich zodpovědnosti, protože to jsou evidentně zločiny proti lidskosti, které se nepromlčují. Jo, tady je evidentní, že se hraje na čas a čeká se, až všichni ti viníci nějakým způsobem odejdou na pravdu boží a pak už nikdo nebude stíhat, ale k tomu by vůbec nemělo dojít, protože jedna věc, lidi by se měli zajímat o ty prvky moci výkonné a moci soudní, jakým způsobem to teda pracuje, když tady ta jakoby v uvozovkách spravedlnost není ani na jedné straně, ani u vás, ani u nás. Tak je tady něco sakramentsky špatně v zemi koruny české i v zemi koruny slovenské. Jo? A tady by se lidi měli ptát, kdo tam sedí na těch postech, proč se to neděje, když už dávno ve světě vycházejí ven ty studie a všechny ty proklamace, které už za doby vzniku covidu říkali, že to je špatná cesta a že to je v podstatě jenom vymyšlená pandemie, aby mohli oni zrealizovat to, co chtěli. Jasná vec. No preto ľudia mi dávajú otázku, že či nehovoríme aj o pánovi u nás generálnom prokurátorovi Marošovi Žilinkovi, ktorý, ako sa hovorí, dozrel čas, aby na takéto veci sa dokázal pozrieť a nemal zviazané ruky, aby tí ľudia boli potrestaní. Teraz hovoríme o tom, že na Slovensku sa tiež teraz v poslednom čase udiali veci ohľadne tých Majdanov, čo sme hovorili. Ja som rád, že nejakého Gruzínca, ktorý na Slovensku bol ako ukrajinská rozviedka, pôsobil ako ukrajinská rozviedka a že je vyhostený. Ale prečo je jeden vyhostený, prečo nie je potrestaný? Jedna věc, tady by měly nastoupit ty prvky, protože to je evidentní rozvrat republiky. Rozumíš, tady byl vyvoláván puč a kdyby se to dělo ze strany občana Slovenské republiky, tak už dávno sedí a je odsouzený za vlastizradu. Ale jak to, že to nepůjde tím samým způsobem? Jak to, že ti lidi, kteří to tady vyvolali, nejsou zháni z odpovědnosti, měli by tady souzení, měli si to tady odsedět a následně potom měli být vyhoštěni, deportovaní tam, odkud přišli, nebo tam těm, kdo je platil. Ale to je přesně o tom. Lidi by se měli zajímat, jak je to možné, že se to děje. Jak fungují ty struktury té ochrany toho státu. Ať je to policie, ať je to u vás prokuratura, ať to jsou soudy, ať to jsou kontrarozvědky. Oni o těch věcech museli vědět dávno dopředu, protože to nejsou věci, které by se ušily ze dne na den. Jak je to možné? Takže jediné, co mě napadá, neparticipují na tom oni také? Jasné. Určite áno, lebo a ešte by som ako k tomu dodal, aby ľudia vedeli na Slovensku, že s takýmito, povedaní, s takýmto majdanistom, ktorý je známy, rozumieš, povedaní vo východnej Európe, ktorý to robí po týchto krajinách, robili to v Gruzínsku, robí to na Ukrajine, robia to na Slovensku, pripravujú to v Rumunsku a ďalej, rozumieš, a spolupracujú Slováci. Ja chcem vyzvať Slovákov, či neodsúdia Martina Poliačika a pani Dubačov, ktorí sú Slováci a oni nie sú zaistení. Prakticky oni by mali byť trestnoprávno zodpovední za toto niečo. Áno. A toto je ten problém. A presne sa to opakuje, či v Českej republike, alebo na Slovensku. Ano, to má stejný scénář všude. To jsou lidi placení těmi, kteří vlastně osnují ty změny
a v tom zájmu oni vlastně dělají v té gesci. Ty noty jsou stejné, že? Áno, a teraz sa dostaneme do polohy, keď nemáme tu vytvorený, povedané, právny štát, ako sa môžeme posunúť ďalej. Toto je ten obrovský problém, lebo to je základ vytvoriť právny štát, aby sme povedané, ale vytvoriť k tomu zákony, ktoré sú pre ľudí, ale nie pre takýchto darebákov, ktorí sú v politike. Přesně, že tady se teďka vytvářejí na obou stranách zákony, které jsou jenom pro korporátní, ne pro lidi. Že? V zájmu, aby hlavně utahuje se to, aby lidi měli co nejmenší dosah, aby nedokázali ovlivnit nic, to, co se děje jako ve tvorbě zákonů. To je i ten účel, proč oni vlastně udělali to, že dneska má problém dostat se jakoby u vás do vlády, tak samo u nás vysokoškolsky nevzdělaný člověk. A to je přesně ta chyba, protože to, že má člověk vysokoškolský titul, ještě není garancí toho, že ten člověk je jakoby po morální stránce bezvadný, a tak samo ještě to není garance toho, že ten intelekt, tak jak jako mu garantuje ten vysokoškolský titul, že je taky takový, jak by měl být. Já vždycky říkám, lepší je zdravý selský rozum, než 2 tituly o ničem. Určite, Janko, áno, lebo ako si povedal si to veľmi dobre, rozumieš, že ešte neznamená, keď má niekto vysokú školu, že má rozum. Tak. A to je... To akorát znamená to, že si ho ten systém naformatoval a vlastně připravil ho na to, co po něm oni budou očekávat, aby šel v tom, tak jak to je v té linii, že? Protože to jsou vlastně v podstatě jakoby ten, kdo si udělá to vysokoškolské vzdělání, a teďka to řeknu obecně, tak v podstatě, ať je to jakékoliv odvětví, tak si ho vlastně v té škole naformatují, aby on byl schopen nějakým způsobem zaujmout ten post v tom rezortu. Že? Ale to je přesně ono, protože oni chystají ty osnovy, oni určují ty metodiky, podle kterých se bude dělat, a to je to, do čeho normální člověk nevidí, protože tady je teďka hlavně problém v tom, že se upravují neustále ty metodiky, protože se všechno mění. Vidíme, že jediná jistota v tom režimu a v tom systému, v kterém se nachází oba dva naše státy, se neustále vyvíjí. A to jsou novely vedle novel. Jo? Tak jak jsi to říkal posledně, my máme i vy tolik zákonů, že už se v tom ani, když to řeknu lidově, svině nevyzná, protože když si necháš udělat posudek jakože právní na nějakou věc a oslovíš 3 advokáty nebo 3 právníky, tak máš 4 nebo 5 posudků, protože oni dneska to právo nemluví jasně, striktně, tak jak by to mělo být, aby z toho bylo zřejmé. Ano, je to tak a toho se budeme držet. Naopak, dneska tam je tolik obezliček, protože oni, když vymyslí zákon, tak už na něho mají další 3 cesty, jak ho obejít. Áno, presne sa to si dobre povedal. Presne sa to deje u nás v Slovenskej národnej rade. Urobia 70 zákonov nových, neviem kvôli čomu, lebo to už tých zákonov bolo toľko, že už bude zákon aj na metlu, ale k tomu dajú ešte ďalších, ktoré oni prerábajú zákony, ešte nejaké dodatky, a tých je 90. Tak vytvoria zákon a ešte k tomu dajú dodatok, ktorých je v množstve 90, tak tomu nerozumím. To už je špatné, že? Už jenom tady co jste řekl, je špatné. Zákon má být jeden, má být zřejmý, jasný a nemá dovolovat, aby tam byla dvojaký možný výklad. Nedej bože trojí, jo? Má být jasný. Tak by byl srozumitelný každému normálně myslícímu občanovi, že? Jasné. Teraz, Janko, vráťme sa tomu, ako ďalej. Ako ďalej? My vieme, ako ďalej. Len tá podpora toho národa nie je taká. A preto tá výzva pre ten slovenský a český národ musí byť zreteľná. Ak chceme to, čo hovoríme, zmeniť právny štát, ak chceme zmeniť po ekonomickej stránke obidve republiky, musíme si vysúkať rukavy veľmi vysoko. A veľmi vysoko. A počúvam určité veci a správy, ktoré mi prichádzajú tak možno ako aj tebe, o zlatom veku, o takom veku. A každý si myslí, že keď prichádza zlatý vek, že nebude musieť robiť. No, já to vnímám tak samo, jak ty, Milane. Chci říct, navážu na to teďka krátce a pustím tě dál, protože vím, že chceš ještě k tomu něco říct. Nie, hovor. Ale já to vidím tak, my jsme ten svůj zlatý věk pohřbili, protože těch 30 let, v podstatě nebo de facto 35 let, co tady jsme od té změny, která přišla v
v tom listopadu, tak jsme měli našlapnuto moc dobře, oba dva národy, tak jak jsme žili v tom státě, i když jsme se rozdělili, protože ty hodnoty tady byly vybudované historicky. A to bylo to, čeho my jsme si nevážili a bohužel jsme si to nechali ukrást. My jsme se mohli mít doslova, jak se řekne lidově, a omlouvám se za to přirovnání, jak ty prasata v žitě, ale bohužel tady ty kormidla drželi špatní lidé. Protože tak, jak jsme měli nastavený důchodový systém, všechno to, co tady fungovalo to desetiletí, zdravotní systém, všecko, to bylo to, co nám jakoby z toho venku záviděli a to bylo to, proč ti anglosasové to potřebovali zničit, protože když se jakoby otevíral ten trh a my jsme se dostali ven a kdyby jejich lidi jakoby záhy pochopili, jak jsme si tady žili v podstatě, když to řeknu, jakože v zoologické zahradě, my jsme akorát byli krytí před tím západem, aby to tady nemohlo, což byla dle mého názoru velká chyba, že se to neuvolnilo ještě předtím, jakoby před tou změnou toho systému, aby ti lidi viděli, že tak, jak si mysleli, že na tom západě je všechno ze zlata, že tam padají pečeněné holuby do huby, takže to vůbec není pravda, že to je všechno postavené jakoby na té bublině toho dluhu těch bank. Ti lidi ano, oni si kupovali třeba co 3 roky nový vůz, ale taky už potom nikdo neviděl, že ty rodiny žily jakoby furt jenom v hypotékách a v dluzích, celý život v podstatě. Jo. A když to my jsme tady měli svoje jisté, my jsme si odpracovali 8 hodin, pak jsme si měli svoje volné aktivity, družili jsme se, chodili jsme pomáhat, když se stavěli, u nás se stavělo plno staveb akcí Z, že? Takže své pomoci si lidi stavěli domy, chodili si vzájemně pomáhat a to nebyly ani rodiny. Jo. Ale takhle to tady fungovalo a to je to, co všechno nám jakoby bylo zničeno. Takže já si myslím, že ten náš první zlatý věk, který jsme mohli mít po tom roce 90, bohužel ten jsme si nechali rozkrást. Teď je otázka, jaký zlatý věk by teda měl přijít z toho, když teďka v podstatě nic nemáme, všechno to, co bylo kdysi naše rodinné stříbro, ať na Slovensku nebo v Česku, je rozprodáno, rozkradeno, tak se ptám, jaký zlatý věk? To jako čekají, že my opět začneme budovat, vybudujeme něco, postavíme to a oni opět přijdou a udělají to, co udělali? Já si myslím, že tady je jen jedna jediná možnost, protože lidi by si měli vzít ten svůj rozum do hrsti a měli by si uvědomit to, že žádný politik v životě nebude kopat za ně. Protože politika je o jednom. Není to o lidech, ale je to o politikaření, když to řeknu lidově, protože vždycky jsou tady nějaké nadnárodní zájmy. A to je to, čeho bychom se měli do budoucna vyvarovat. Protože ano, to je velký základ. Jsme byli pod vlivem jakoby v rámci toho RVHP té Moskvy, protože to byla jakoby centrála. My bychom se měli udělat sami pro sebe. A měli bychom spolupracovat jen s těmi zeměmi, které by byly ochotné spolupracovat za těch podmínek s náma. Ale ne, že nám budou určovat rovnoprávnost, protože když si vezmeš Švýcarsko, to je v podstatě stejná země velikosti jakoby České republiky, 10 milionů lidí a tady byla ta možnost v tom 90. roce, kdy nám nabízeli tu disketu, podívejte se, vy si to tady můžete vést přesně jak my u nás, jenže tady nebyla vůle. Dneska víme, proč nebyla ta vůle, protože už to bylo zaprodáno dopředu a ten západ nechtěl mít v nás konkurenci, protože věděl o nás, kdo jsme a čeho jsme schopni, jakože oba naše národy. Že? Ale když si vezmeš, že to Rakousko nebo to Švýcarsko v podstatě ani nemá takové nerostné bohatství a co se týče toho území, oni profitují jenom z toho, že tam jsou hory, ale hlavně z toho, že tam jsou ty hlavní bankovní domy. Rothschildovci to mali imperium. Tak a já to chci dopovědět, protože za druhé světové války, ať se komu líbí nebo nelíbí, tak veškeré to zlato, které jakoby to hitlerovské Německo pozbíralo, pokradlo po Evropě, tak z toho hlavně profitovali ty švýcarské banky, ale zejména ty americké bankovní domy, protože veškeré ty velké americké banky, které jakoby vznikly a zbohatly, tak právě zbohatly na tom rezidu toho zlata, které by tady bylo nakradeno za druhé světové války. A to ví jakože strašně málo lidí. Protože do určité doby Spojené státy glorifikovaly jakože nacismus. Až potom pochopili a viděli to, co se děje, když vlastně Hitler napadl Polsko, pak posléze jakoby Francii a Anglii. A to je další skutečnost, o které málo lidí ví, jakože Spojené státy jsou stále pod vlivem jakoby britské
koruny. Protože to, že tam vznikla nějaká nezávislost, to ještě neznamená, že se úplně od toho vlivu Anglie odtrhli. Já si myslím, že britská koruna má stále moc velký vliv na Spojené státy. A to je to, co je skryté. Janko, dobre vieme, jasné, to si povedal veľkú pravdu, lebo Chazari, ktorí, povedané Židia, ktorí išli cez Ukrajinu, cez Nemecko, skončili v Anglicku. Tí najlepší skončili v Anglicku. Až potom sa presúvali do Spojených štátov. Přesně. Něco skončilo ve Francii, ale skutečností je, protože vlastně i tu jejich válku o nezávislost financovali Rothschildi a sever proti jihu v podstatě, takže sever jakoby financovali britské banky a jich financovali francouzské banky Rothschildu, takže oni si rozpoutali válku vzájemně. A je to jasné, protože je citát jedné matky, která řekla, kdyby moji synové nechtěli, tak by nebyla žádná válka na světě. A víme jasně, každý rozumně myslící člověk se dovtipí, o koho šlo, že to byla maminka těch hlavních Rothschildů, jakoby těch prvních synů, kteří tady jakoby zakládali ty finanční domy po světě. Že? Jasná věc. Všechno je, nic se neděje jenom tak. Veru, áno, nič sa nedeje, lebo niekedy som vysvetľoval pár rokov dozadu, sa mi poviem otvorene, smiali ľudia, že odkiaľ si to prišiel, rozumieš, že anglický erb je žltomodrý a jedno s druhým. Myslím si, že ja stále hovorím, tu nejde len o nejaký symbol Ukrajiny jedno s druhým, ale je tam symbol Rothschildovcov a ďalších týchto impérií, ktorí majú tento erb žltomodrý. Přesně, ty barvy tam nejsou taky náhodilé. Jo? Přesně tak, jako nebyl ten modrý klín v rámci té naší vlajky, protože naše vlajka za vzniku jakože první republiky měla být čistě červenou-bílá, potom ji dostali Poláci, ale nám tam vsunuli ten modrý klín, jakože ten taky mluví o čem v té heraldice, o čem to je. Ale skutečností je, teď jsem chtěl něco říct a doufám, že jsem se do toho nezamotal, protože v podstatě, ano, jak si říkal, při tom rozpadu toho carského Ruska hodně té šlechty jakoby odcházelo. Odcházelo do Anglie, odcházelo do Francie a pak posléze odcházeli za oceán do Spojených států. Ale teď jsem chtěl říct jednu věc. Zrovna teďka u nás tento týden začal seriál a je to vlastně o britské koruně. Nevím přesně, jak se to jmenuje, ale viděl jsem shodou okolností včera nebo předevčírem první díl a celkem mě to překvapilo, protože tam vlastně ukazují ty zákulisní věci, které se děly a vedli jakoby k vzniku první světové války. Tam šlo vidět, protože vlastně veškeré ty evropské královské rody jsou propojeny krevní linií, protože vlastně vzájemně se brali mezi sebou a obzvlášť to byla jakoby ruská šlechta, britská šlechta a německá šlechta. A tam úplně krásně ukazují, protože věci, které my jsme jakoby tušili, nebo ti, co četli nějakou literaturu, ke které se dostali a byly jakoby popsané fakta, jaké animozity tam mezi těma šlechtickýma rodama byly, tak opravdu mě překvapilo, že tam ty fakta jsou zapracované. Jo? A to v rámci jakoby německá šlechta, a to byl jakoby německý císař versus britská koruna a carské Rusko. Protože to byly jakoby tři ty hlavní stěžejní velmoci, které tady v rámci Evropy byly. A bylo by dobré, aby si třeba i lidi na Slovensku, teď nevím, jestli to je na prvním nebo na druhém programu, ale já to potom dopíšu na chat i název, i případně den, kdy ten další díl bude, aby se na to koukli, protože to jakože v tom směru dokáže otevřít lidem oči, aby pochopili, jak to historicky vznikalo a proč se dělo to, co se dělo. Že to byly hlavně ty animozity, kdy usilovali ty šlechtické evropské rody o sféru vlivu a dělo se to a v rámci, protože oni byli pokrevně spjati, byli to de facto jakoby bratranci, jak si dokázali vzájemně škodit. Jasná vec. No a teraz je situácia v Českej republike a na Slovensku taká, aká je. A stále hovoríme, vraciame sa trošku do tej histórie, aby sme poukázali na to, a to je práve ten odkaz, ako ísť ďalej dopredu Česko a Slovensko. Aby sme pozvali... No přesně, protože poznali tú históriu a sa jej vyvarovali. Přesně v tom citátu, ten, kdo nezná svoji historii, odsouzen, aby opakoval ty samé chyby, tak to je přesně o tom, protože
člověk, když tohleto pochopí, jak to fungovalo, tak vidí, že se tady nevymyslelo nic nového a že se jede dokola pořád v tom stejném. Akorát je to vždycky jenom s odstupem času. A my, Slované, nemáme historii, máme dějiny. To je přesně to, jo. Takže v těch dějinách vidíme, jak tady bylo cíleně likvidováno, jak tady vlastně byly cíleně likvidovány jakože monarchie, které by neseděly těm anglosasům, protože i vlastně v rámci toho carského Ruska a Rakousko-Uherska ty národy, které byly jakoby v rámci těch mocností, tak docela slušným způsobem koexistovaly. Protože byly tu země, kde měli strojenský průmysl, byly tu země, kde byl zemědělský průmysl, což jste vlastně byli vy, jako Horní Uhry plus Dolní Uhry, jakože maďarská koruna, jo? A to je přesně ono, oni to potřebovali zlikvidovat, protože oni nechtěli mít konkurenci. Oni byli ti, co chtěli ovládnout jakoby ten tehdejší trh a hlavně ty sféry vlivu. Že? Presne tak. A teraz je na nás, na obidvoch národoch, len ako sa s tým vysporiadať. Ako sme povedali, vieme riešenie na to dať, vieme postupnosť dať na to, aby to malo hlavu aj petu. Sú to ľudia so zdravým rozumom? Určite áno, či v Českej republike alebo na Slovensku. Len je jedna vec, aby sa tí ľudia konečne postavili za svoje práva a že tu, na Slovensku, či v Českej republike má vládnuť ľud, základ ľud a nech konečne pochopia, keď, ako hovorím, konečne pochopia, zoberú zdravý rozum do hrsti a neveria už tým politickým stranám, ktorých klamú tu 35 rokov a povedane dostali ich do úplnej záhuby. Lebo to, čo sa bude diať, to povedanie to horšie bude prichádzať v roku 25. Áno. Budú prichádzať, povedanie, smrť rodinných príslušníkov, kamarátov, jedno z druhých, ktorí nemali tú možnosť, možno vedomosti na to, alebo nebolo im dopriate a budeme sa pozerať na to, čo sa deje a budeme si hovoriť, že to má tak byť. Nie, tak to nemalo byť. Tí ľudia, ktorí budú zomierať, majú byť medzi nami. Tak, Milane, nikto nie je potrestaný. Opakujeme, to sme na začiatku. A lidi by se měli ptát, jak je to možné, že se tvoří zákony o nás, bez nás. Jak to, že ti, kteří my jim dáváme každé volby jakoby tu moc, aby nás zastupovali, už se nás potom neptají. A to je to, co já říkám, protože ten systém, tak jak je tady nastavený, je špatný, tak je třeba, aby se tam dostali jenom ti lidi a bylo jich tam jenom tolik, kolik jich ten stát v podstatě potřebuje. A hlavně veškeré změny se budou dít v rámci referenda, kdy si lidi budou sami určovat, jaký zákon budou chtít změnit a co budou chtít změnit. A hlavně s tím ne jakože negativním dopadem na nás, ale naopak pozitivním, protože zatím to, co oni vymýšlí, tak má všechno negativní dopad na lidi. A teď je rozumné se ptát, jak je to možné, tak jakože my je volíme proto, aby oni tam byli pro naše blaho, ale děje se opak, tak tady je něco špatně, ne? Jak je to možné? My je platíme. Oni mají poslouchat nás a ne tam nějaké cizáky z Bruselu nebo z Ameriky, nebo když to teďka řeknu z Ruské federace. My si máme určovat noty a psát si je sami. Protože my víme, co je pro nás nejlepší. My nepotřebujeme, aby nám někdo z Evropské unie vykládal, co je pro nás dobré a co je pro nás špatné. My to víme i bez nich. Určite, to věděli vždy. Áno, Janko, určite áno. Toto je obrovská pravda. Za týmto cieľom ideme aj my. A my v rámci aj Slova na národnom snemu, kde pôsobím, ale televízia bola založená na základe toho všetko, aby sme šírili ďalšie tieto vedomosti ďalej a ďalej. Jenže ta politika je právě, Milane, postavená tak, aby tomu ten normální člověk, řadový občan nerozuměl. A oni vedou moudré chýry, tak jak se u vás hovorí. A přesně to je to, protože tomu málo kdo rozumí, těch jejím úředním floskulím a já nevím čo všemu. Přitom politika by měla být tak jednoduchá a srozumitelná každému, aby chápal i ten poslední člověk v té poslední dědině, třeba na východním Slovensku příkladně. Určitě. Ale to se tak neděje. No. A to je přesně ono. To je to samé, jak si, abych dal jenom ten příměr, aby to lidi pochopili, proč vlastně jakoby to soudnictví, advokacie a soudy používají tu latinu. No a to samé i lékaři, aby tomu běžný člověk nerozuměl. Protože tam je potom ta možnost toho
manévrování a řeknu by té fabulace, toho lhaní neomezeně velká. Protože kdo z běžných lidí rozumí latině? A nebo úřednímu jazyku? Tohle to všecko vlastně, to je sofistikovaná záležitost. A vlastně už za dob Říma existovali takzvaní sofisté a oni vzdělávali dětičky těch bohatých, jakoby těch bohatých Římanů, a vedli je jakoby do těch budoucích politických postů. A přesně o tom to bylo. To bylo to umění té retoriky, té mluvy. Ta taky nebyla dopřána každému. A přesně o tom to je. Jenže lidi by měli posuzovat skutky a ne slova. To ještě neznamená to, že člověk umí krásně květnatě mluvit a dokáže být jakoby charismatický, že to myslí jako se všema dobře. Naopak právě ti charismatičtí lidé a ti, co dokáží hovořit, jsou ti největší skrytí sociopati. Presne tak. A ešte som sa chcel spýtať, Janko, tak, dostal som takisto informáciu z Českej republiky. Určite to bude zasa výmysel Bruselu, ktorý chce dať do placu zákon podane pre takých, ako sme my, že natočíš video, podáš ľuďom nejaké fotografie, podáš, neviem, nejaké informácie a sudca alebo prokurátor ťa odsúdi do väzby bez toho, aby si niekde išiel, tak toto je už totálny fašizmus. No to ano, protože tím ti vlastně odepřou jakoby tu svobodnou možnost se vyjádřit ke všemu, protože ty máš právo prezentovat své myšlenky, ty máš právo prezentovat své názory a ty máš právo hlavně se podílet na té moci výkonné, což dneska jakoby pramálo lidí využívá, protože každý rozumně myslící člověk by měl využít to právo a jít jednou za čas do toho parlamentu a sednout si. A už jenom tím tlakem, že tam je, vyvinout na ty politiky a my chcem to, proč to děláte tak, jak to děláte, když to není v zájmu nás. Jo? To je přesně ono, protože oni už potom jenom v rámci toho, aby tě odsoudili, využijí ten videozáznam, který tam zůstane jakoby v těch datech uložený a ten soudce už potom nebude mít ani potřebu tě volat k tomu přelíčení, kdy tě bude chtít jakoby odsoudit. Oni řeknou, my to máme jasně na základě toho důkazu a další soudní řízení je jakoby nadbytečné, tak jak dneska vydávají trestní příkazy nebo trestní, že tě odsoudí samosoudce, tak tím samým způsobem tě pošlou do basy, že? No to je tá sloboda v rámci Európskej únie a v rámci anglosaského systému, o ktorú sme tak, ako sa hovorí, že tými kľúčami štrngali. Ano, to je to, co nám tady chybělo. My za tú slobodu veľmi ďakujeme a my dúfajme, že im doprajeme obidva národy, či český aj slovenský, aby sa v tom uvarili sami. Lebo výzva znova pre Slovákov a Čechov. Ak chcete toto mať České a Slovenské republike teda, by bolo dobre, aby nominanti obidvoch národov si sadli za stôl a povedali si stop EU, stop NATO, stop WHO a spoločne ako dva národy sa dohodli na tom o vystúpení týchto štruktúr. Nechcem teraz už zbytočne akože hovoriť nacistické, fašistické, ako to hovoria niekto, ale majú podobný charakter a nemôžeme ísť ďalej, aby sme sa nepohli, aby sme boli aj potravinovo sebestační, aby sme začali ten vývoj, ako sa hovorí, po svojom. Určite nechceme byť, rozumieš, možno aj ty máš taký názor, možno povieš ho. Ja mám svoj názor aj na určitú vec z Brit a jedno druhým. Aby to nedopadlo, ako dopadli štruktúry Európskej únie. Aby to nedopadlo ako vojenský pakt. Já si myslím jednu věc, že i ten BRICS dneska vidíme, jakým způsobem to je koncipované a že v podstatě to má být jakoby ta druhá varianta, která je lidstvu jakoby teďka předložena jakoby volba. A nic dobrého pro normálního občana to není. Já říkám jednu věc, tady dochází akorát ke střídání katů a hlavy na špalku máme pořád všichni. Jo? Takže
není to nic, co by přineslo jakoby to dobro těm normálním lidem. Je to jenom jakoby poskytnutá, tak, druhá cesta. Ale nic pro určite nás. nebudú chcieť, aby sme boli rovní s rovným v rámci ekonomiky. A to je ten problém. A to sme teraz zažili povedanie na anglosakskom systéme, alebo to ich povedanie veľkého kapitalizmu. A to my ozaj nepotrebujeme. My potrebujeme znova ísť tou slovanskou cestou. Práve, že mám taký poznatok, že by sme mohli tú cestu akorát začať už šliapať, rozumieš, aby sme vytvorili minimálne tú Slovanskú konfederáciu a preto tá výzva pre tie národy, ktoré sme povedali, aby sme v spolupráci s Ruskou federáciou, to určite áno, rozumieš, ale na základe rovný s rovným. Tak, presne. A toto je to je tá naša alternatíva, ktorá by mohla byť aj pre Slovensko, aj pre Česko. A jasná vec potom už, aby sme sa vrátili vnútornej politike, teda politike ekonomickej, či v rámci zdravotníctva a školstva, to už závisí na nás, ako si to urobíme. Ale nemôžu riadiť štát politické strany pre Pána Boha. Kde sme? Oni si vytvárajú v rámci SROčiek zákony, či sú to v snemovniach v Českej republike alebo v Národnej rade Slovenskej republike len pre seba. Nikdy životný zákon nebol pre občanov. Hlavně byla podmínka v 90. roce, kdy došlo jakoby k změně systému, že politické strany už nebudou vstupovat do moci výkonné, že? A je to tady přesně, takže kdo to porušil? Takže už to bylo jasné, kdo to porušil. Že první vláda, která tady vznikla v rámci jakoby federace, protože vlastně když došlo jakoby k těm prvním volbám, došlo by jakoby k změně toho systému státního a z Československé socialistické republiky vznikla jakoby Československá federativní republika, tak už tady toto vlastně de facto jakoby popřeli, protože oni jedné straně, která tady měla jakoby ten hlavní vliv, co byla komunistická strana Československa, zakázali, ale na druhou stranu to rozvolnili a dali tu moc mezi všechny politické subjekty, které tady vznikly a vznikaly, že? Takže už oni sami to porušili. Jasné, že sami to porušili, to je Janko veľká pravda, čo si povedal, sami to porušili, lebo viem o určitých veciach, rozumieš, ktoré sa diali v pražskom zákulisí, ak bola tam vetva, povedanie v úvodzovkách liberálna, už predtým vetva za komunistov, ktorá potrebovala tento dosah rozvinúť, rozumieš. Oni z jednej politickej strany, komunistickej strany spravili 10 strán na Slovensku, 15 strán v Českej republike, rozumieš? A tí nominanti, ktorí tam boli a ich rodiny sa prakticky na tom profitovali. A ano, oni sa takto sa to rozvíjalo 35 rokov. To byli ti noví milionáři, kteří vlastně věděli a měli přístup k informacím a dokázali z toho těžit. Protože oni věděli, jaký diktát tady přišel, co přijde zlikvidovat pomalu a jistě, jenom aby si to lidi neuvědomili. A oni byli první, co skupovali ty firmy a ty společnosti a profitovali na tom. A to, co potom přišlo, ta hospodářská reformě, kuponové privatizace, ať už v Česku nebo na Slovensku, tak to už potom byla jenom druhá část toho, co se tu dělo. A to taky oni věděli, že ti chudáci lidi, co si koupili ty kuponovky, že ve své podstatě oni nebudou těmi diky budou obchodovat na té burze, protože jim to znemožní, tak jak to potom udělali a vykoupili to od nich za hubičku, že? Jasná věc, ale potom, tak vy jste to o tom věděli, vy jste to umožnili. A o to šlo, že? Aby tady byla jakoby kolektivní vina. Aby se to potom nedalo zhodit jakoby jenom na ně, že? Presne tak. Ten model byl jasný, když ho pan Klaus s panem Ježkem přejímali v podstatě jakoby z Anglie, kdy vlastně tenkrát Margaret Thatcherová znárodňovala veškerý jakoby klíčový průmysl, že? Jasná věc. Takže neznárodňovali jenom jakoby slovanské socialistické země, ale znárodňovala i Anglie, že? A to je taky, o čem se moc jakoby nemluví. Určite áno, ale vedeli by sme aj českému národu a slovenskému národu ešte povedať niekedy, možno niekedy to budeme musieť povedať priamo, že kde sa nachádzajú české koruny a slovenské koruny. Určite je to na určitých miestach a verme tomu, že sa dostaneme k tomu a budeme hovoriť o tom, že Slováci a Češi
potrebujú vlastnú menu. Zbaviť sa toho okradania Európskej únie. To bylo to, co my jsme měli. To bylo to, co my jsme v podstatě jakoby měli do toho 89. roku. V podstatě ještě jsme se jakoby rozdělili, protože já neplivu na ten systém, který tady fungoval po tom roce 45, nebo který přišel po roce 48. Ano, spoustu věcí se dělo špatně, jo. Ale to byly čistky. A to se děje vždycky, když dochází ke změně systému a když se kácí les, tak lítají třísky. Jo. Bohužel se zbavovali nepohodlných lidí. Ale to, že tady došlo jakoby k té měně v tom 53. roku, tak to bylo jenom to, že my jsme se vyvanili z té sféry toho vlivu toho Mezinárodního měnového fondu a mohli jsme si ty banky jakoby oživit a sanovat a vznikla jakoby ta československá koruna. Ona jakože měla dobrý zvuk ve světě, ona měla i dobrý kurz. Jedinou nehodou bylo to, že nám ten západ neumožnil to, aby byla volně směnitelnou měnou, tak jako když koruna byla před rokem 45, že? Nebo před vznikem druhé světové války. Ano. To byla jediná jakoby chyba, protože oni se toho báli, protože oni když viděli, jaký boom se potom tady jakoby po tom roce 53 nastartoval a hlavně, jak to tady začalo skvětat a hlavně, jak se začalo budovat jakoby i ten strojírenský průmysl, hlavně na tom Slovensku, protože do té doby v podstatě to Slovensko toho průmyslu jakoby moc nemělo, protože de facto fakt fungovalo jakoby zemědělská oblast mimo Slovnaft a pár firem, které tam jakoby existovaly. Ano, ano. Tak my jsme byli světa, o tom se nemluvilo, protože na nás se dívali z pozadí, zpoza zdáli a viděli, jak to tady všechno roste. Protože nerostlo jakoby jenom to západní Německo po té druhé světové válce, do něho jakoby pumpovali ty dolary jakoby ta Amerika, protože vlastně v podstatě to západní Německo bylo drženo a podporováno hlavně Spojenými státy, že? Protože to jsme viděli pokaždé, když se tam volil nový kancléř, tak první co bylo, tak cestoval do Ameriky. Aby sme sa nehambili a môžeme dodať k tomu, my v určitých veciach vieme, rozumieš, že Američania ukradli to, čo ukradli povedane Nemci. A oni im polovicu z toho... To se dělo na obě strany, to v podstatě udělali jakoby i Rusi, ale to Rusko na to mělo právo, protože ona byla velmoc, která by jakože nesla na bedrech tu největší zátěž té druhé světové války, protože jich padlo jako nejvíc, to jsou nepopiratelná fakta, jo. A nebýt toho Ruska, tak spousta jakoby evropských zemí, jako je Francie a další jiné, nebudu jmenovat, každý soudný člověk si dokáže vybavit, které by neexistovaly, včetně nás, jo. Takže ano, války jsou vždycky dobyvačné, jestli si někdo myslí, ale oni se začínají z nějakého úmyslu a ty země, které by jakoby se vrání té agresi, tak když potom zvítězí, tak mají právo si na tom poraženém vzít zpátky to, co jim de facto jakoby bylo ukradeno a zničeno. A ty prohrané země by se potom měly podílet na té obnově těch dalších zemí. A to je to, co se v rámci jakoby těch válečných reparací u nás a u vás nedělo. Protože de facto my ještě nemáme ani jakoby v plné výši zaplacené reparace za první světovou válku a o druhé světové válce se bavit ani nebudu. Protože jenom to, co by nám Němci měli platit, tak je x desetiletí, kdyby oba naše národy nemuseli vůbec pracovat. Určitě. A to je to, co si lidi... Áno, a teraz to vidíme, kde to ty Němci dopracovali. Jenže se potom dělo to, jak je možné, že naše politické špičky, tenkrát ještě vlastně byl jakoby pan prezident Václav Havel, se dohodli s německou stranou, že jim někdo odpustí. Jak? Kdo jim na to dal mandát, aby rozhodovali o našich reparacích, kde tu pravomoc vzali? Jako, chápeš, Milane? Tady se taky udělalo spoustu špatných věcí, které by se měly anulovat. A já věřím tomu, že přijde čas a že oni se anulovat budou. Určitě ano. A dúfajme, že aj ešte sa dožijeme a budeme pri tom. Já tomu věřím, že jo. Určitě ano. Proto to tieto veci, ktoré sa udiali po 89. roku, ja som vyčítal určitých veciach, kde som pôsobil a zistoval som si pravdu aj nie vašom prezidentovi, našom ešte spoločnom prezidentovi Václavovi Havlovi. Víme, co to bylo za personu. Každý člověk trošku, co se zajímá, tak ví, co to byla rodina Havlů zač. A co byli, jakým způsobem spolupracovali, jakým způsobem dostali zaplacené od fašistického Německa, pak dostali zaplacené po konci války a pak to dostali ještě zpátky v restitucích, tak oni de facto dostali zaplaceno 3krát. Po třetí se jim vlastně ty majetky vrátily.
kto by za také peniaze, za také milióny, rozumieš, sa ani tak nepodielal, ako sa podielal prezident Václav Havel, ale žiaľ, chvála Bohu, je to za nami a verme tomu, že naštartujeme Česko a Slovensko tým spôsobom, aby ľudia v rámci aj vzdelávania, v rámci poznatkov, v rámci aj televízie Krivan Slován, rozumieš, dávali sme tieto informácie a dávali na vedomie, čo ich čaká a čo ich neminie, aby neboli ľahostajní k týmto našim výzvam a nejakým pripomienkam. Budeme viesť určité štúdium v ohľade určitých vecí v školstve, v zdravotníctve, budeme to rozoberať postupne. A to je ten dosah, aby sme menili to vedomie obidvoch národov na základe týchto vecí, aby ten národ sa už nebal ani na jednej, ani na druhej strane, jedno s druhým, aby ten strach zahodil z tých pliec a povedal si, ja dneska môžem rozhodovať o veciach verejných. Strach, který by měli mít oba naše národy, je právě to, co jsi řekl, z té lhostejnosti a z toho potom, co přijde, co bude důsledek té lhostejnosti, protože my teďka vidíme po těch 35 letech, s čím jsme zkoušeni a co si zakoušíme, ale to je jenom heřmankový odvar, když to řeknu. Ono může být ještě hůř, pokud lidi budou lhostejní tomu, co se děje. Áno, základ, ako aj mne, moji starí rodičia prizvukovali, musíš mať silného ducha. Tak. Silného ducha a ísť za svojím cieľom. Mať vytýčenú cestu a keď budeš mať silného ducha, nikto ťa nepremôže. Tak, přesně o tom to, Milane, je. Nesmí to být drženo strachem, protože jedna věc, my jsme společenští tvorové, nejsme tu sami pro sebe. My jsme jak ty včely, jak když si vezmeš ten starý československý seriál, Tisícročná včela, o tom to je. Spousta lidem by to mělo jakože dojít, protože nejsme tu sami pro sebe, jsme tu jakoby pro tu naši společnost a neseme nějakou oběť. Už jenom tím, že tady jsme fyzicky a nějakým způsobem se projevujeme, tak si musíme být vědomi toho, že jsme se narodili a toho kostlivce máme všichni v sobě. A teď jenom otázka, když budeme odcházet, aby jsme sami ze sebe měli dobrý pocit, že jsme přispěli té společnosti něčím a ne, že jsme byli jenom ti, co byli lhostejní a pak se nás tady bude odcházet, ale velice špatně, protože si budeme vědomi toho, že jsme tady nechali v tom marazmu své děti. A to je velice špatně. A my jsme viděli v obou našich národech, že vždycky ti naši předkové dýchali pro tu budoucnost. A vždycky se jim snažili předat ze sebe to nejlepší. A to je to, co nám jako bylo sebráno tím školským systémem a bohužel, ať chcem nebo nechcem, a spíš si myslím, že to je jenom tím, že jsou lidi lhostejní, nám do těch dětí nalívají to, co nám nalívají a jak nám je degradují. Že? Určite áno a preto potrebujeme, ako sme povedali, vedomie ľudí meniť, ale musíme ich meniť to vedomie už od detských rokov. Základ štepovať, že rodina je základnou bunkou spoločnosti, učiť ju. Nie ako anglosáci nám rozobrali rodinu, tým pádom rozobrali ducha rodiny. Áno, však áno. A tu je tá podstata veci, že teraz sa ľudia povedia, my to všetci vieme. My to všetci vieme, to je jedna vec. Ale nerobíme to, aby sme sa spojili. Nedělají proto nic, tak ano, to je přesně ono. Oni se na tom spolu podílejí, protože ten, kdo pachá zlo a není mu v tom zamezeno a ten, kdo tomu přihlíží, je stejně vinný, jak ten, kdo ho pachá. Tady není rozdíl, tady ta paralela je jasná. Takže lidi můžou nadávat akorát sami na sebe. Všechno zlo, které se děje, jenom v důsledku jejich nečinnosti. A všechno zlo, které se kdy na světě pachalo, jenom v důsledku nevědomosti těch lidí. Protože kdyby znali ty důsledky, tak by v životě nepřipustili, aby se to zlo dělo. Jednoznačne, presne si to povedal, ja by som to povedal v našej reči, rozumiem, že kto sa nepodielia na ničom, tak podporuje to zlo. Áno. Podporuje zlo, aby zlo vyhralo na tú druhú stranu, ako sa hovorí, na dobro. A dobré veci, ktoré sa vytvoria, rozumie sa rýchlo zničia, lebo ich je málo. A keď podporujeme zlo, podporujeme politické strany, podporujeme mimovládky, podporujeme všetko možné. Oni nevedia, že toto všetko patrí do toho. A my sme ich podporili a tie mimovládky nám tu robia zlobu, zabíjajú nám ľudí, alebo nás ničia, rozumieš, po ekonomickej stránke, ale to je tá podpora toho zla. Nejhorší, co může být, je lhostejnost lidí. Jo. Protože tady si totiž ti lidi neuvědomují, když se nezastanou toho nejmenšího, toho nejslabšího,
tak potom může nastat ta situace, že oni se dostanou do té pozice toho slabého a když oni nebyli schopni se ho zastat, tak už se nezastane jich taky nikdo. Takhle to mělo být, takhle jsme to měli nastavené v tom slovanském systému. Bohužel to je to, co oni tady zlikvidovali. Že? Vidíš to, u nás se vymítilo bezdomovectví, my jsme to neznali, my jsme to znali z vyprávění našich starých rodičů a ještě ti, co měli jakoby starší rodiče, kteří to zažili. U nás to neexistovalo, znali jsme to z filmů, když jsme to viděli z těch starých historických filmů a pak se nám to tady pomaličku plíživě začalo vracet. A co se dělo? Místo, aby se těm lidem pomáhalo v rámci té socializace, aby se dostali z té ulice zpátky mezi lidi, naopak. Ten systém je postavený tak, když do toho spadneš, abys měl velký problém se dostat zpátky a postavit se na vlastní nohy. Ale o co víc? Tady se začínali zavírat čekárny, nádraží, které kdysi bývaly otevřené i mrvere 24 hodin denně, aby si člověk, když cestoval vlakem a cestoval v noci, měl kde složit hlavu, tak jenom proto, aby ti lidi nenašli někde útočiště a ukryt, tak se to začalo zamykat. Místo, aby se těm lidem pomáhalo, tak se děli každý rok ve velkých městech ohňostroje za 100 000 korun, místo, aby se udělala aspoň jednou za rok charitativní akce, aby se ti chudáci měli kde najíst. A to je přesně ono, to je naše lhostejné, protože to tu je jenom proto, že my jsme to dopustili, protože lidi se neptali, jak je to možné, že se někdo dostane takovým způsobem na ulici, že zůstane bezprizorný, bez peněz, bez ničeho. To jsme přece nechtěli, nebo chtěli. Lidi si totiž neuvědomují jednu zásadní věc, že potenciálně jsou tím zákazníkem toho exekutora všichni. Určitě. Ono je dobré, když je rodina pospolu a jsou dva pracující, mají děti, jenže si neuvědomují to, že všichni stárneme. Ten čas se na nás jakože projevuje na všech stejně. Někdo onemocní, děti odejdou, mají svoji rodinu a ti rodiče zůstanou sami. A teď na stáří, nedej bože, když jeden z těch partnerů odejde, umře, a ten se ocitne sám, tak v ten moment pochopí, že se dostal na toho místo a nedej bože, mají nějaký závazek, který musí platit nebo něco. Zjistí, že na to nemá. A je ten moment zákazníkem toho exekutora a ten stát ti ukáže velice rychle, kdo je vlastníkem tvojí nemovitosti, tvého účtu a já nevím čeho všeho. Protože kdyby jsme byli opravdoví vlastníci, tak z těch věcí v životě nebudeme odvádět daně, protože jestli si ty si někdy něco pořídíš, koupíš za zdaněný příjem, tak jakou po tobě může chtít ta společnost, ten stát, další daň? To je to, co si lidi neuvědomují, to je další židovina, zloděj. No to je, protože Janko, lidi ve státě mají být bohatí a ten stát si má půjčovat od těch lidí. Takhle to má být, to je spravedlivé. A ne naopak, že stát bude bohatnou na úkor těch lidí a ti lidi budou dřít bídu z nouzi a rýt nosem v zemi. Nebo nedej bože se stanou z nich bezdomovci. To je špatné, to je choré. My jsme se dostali někde, kde jsme vůbec mít neměli. Určite áno, v tomto máš veľkú pravdu, keď si to spomenul, určite, to je súhlasím na 100%. Jedna vec je tá presne, tak keď si kúpiš dom, im ide o túto vec, aby ťa zbavili vlastníctva. Toto anglosaský systém nikdy nepodporoval, lebo keď sme sa niekedy pýtali svojich kamarátov, ktorí boli v zahraničí, oni všetko mali prenajme a keď videli Slovákov a Čechov, že majú obrovské vlastníctvo, tak ich potrebujú o to sa zbaviť. A toto je to, prečo by sme mali platiť za vec, ktorú si kúpim, ešte daň. Daň z nehnuteľnosti. A nebo daň, oni pýtali také veci, daň do sliepu. Když to přeodkážu na svoje děti. Jak je to možné? Ty děti to mají převzít automaticky. A ne, že budou platit státu ještě dědickou daň. Ona už je v podstatě jakoby stejně si myslím teďka zrušená, jo? Ale fungovala ještě do nedávna. Že? O tom to je ten problém, ale znova sme sa vrátili k tomu, keď podporujeme zlo, lebo sme sa zdali toho, že máme právo, že to je naše a my ešte za to ideme platiť. A my to podporujeme, my tam ideme ochotne to zaplatiť, aby sme mali pokoj. Však přesně tak to je, no. A jenom se zeptám, Milane, Pavel s náma dneska není, že jsme ho ještě ani nepustili ke slovu. Neviem, Pálko, neviem, či má nejakú robotu, určite až dáme, možno dáme aj zajtra vysielanie nejaké krátké, rozumieš, aby sa Protože jsem viděl, na začátku jsem opravdu viděl, jakože se přihlásil a že zdraví. Áno, takže, tak uvidíme. Ty se nechce připojit. Nie, určite áno, tak ťažko niekoho nutiť niekde. Myslím si, že možno má robotu, lebo ja som s ním vyprával, že by sa pridal.
základom je to, že niekedy dneska ideme ešte cez facebookové stránky, rozumieš, že ho nemusia pustiť, lebo je známy človek, nemusia ho pustiť do vysielania, povedane dajú mu, ja som mu dal pozvánku, dajú mu blog a jedno druhým. Oni to veľmi dobre vedia a robia to. Ja som dneska dal povedanie pozvánky 10 ľuďom, rozumieš, ale tu nie je o tom. My potrebujeme aj kompetentných ľudí na to, aby mohli hovoriť a to je základom pre televíziu Krivan Slovan. My môžeme tieto vysielania povedanie zvýšiť, dávať do týždňa niekoľkokrát podľa toho, ako som povedal, že môžeme rozhovoriť. Se to lidem do povědomí, že tu nějaká taková alternativa existuje, jakoby změny toho. Áno, presne o tom, že tá alternatíva je zdravého rozumu. To je jedna vec, že nejdeme cestou, že chceme nejaké funkcie, alebo čo ja viem čo, ale chceme pomôcť tomu, teda obom národom v rámci tej spolupráce, aby sme niečo dosiahli. A dosiahli to, že aby sme tú zmenu dosiahli. Nie, aby, ako oni tvrdia, keď niekto ide proti režimu, že je proti režimovi a musí do väzenia. To nie, ale chceme zmeniť politický systém. Či sa im to ľúbi, alebo nie. Dobre, ja by som... Ale ani Milane, ta změna režimu nemá být trestná. Tady jediné, co je trestné, co by mělo být trestným činem, tak to je jakoby proti republice, ne proti jakoby zřízení. To by mělo zůstat trestným, protože pokud tady chce jakoby někdo udělat zvrat, to je to, co mělo být teďka ten Majdan u vás. Toto by mělo být trestným činem. A ne to, že někdo chce změnu systému pokojným způsobem, protože to je špatné. Ale jestliže tady někdo je protistátní živel, tak to je jiná věc. Tady se dějí protistátní akce, že? Ano, my chceme jednoznačne. My bojujeme za národ. Aby teda obidva národy sa mali dobre. Ten ľud, aby začal rozhodovať sám o sebe. Nie aby, ako sme povedali, stranická politika bola nad povedanie nad rámec toho všetkého. Lebo vieme, ako to dopadlo. Vieme, ako dopadlo, rozumieš, ohľade našej ústavy. My tu ideme niečo riešiť na Slovensku, keď povedanie Ficová vláda nemá záujem zmeniť povedanie odstavec 7, teda článok 7 odstavec 2, rozumieš? A toto je problém. A to sú nadnárodné spoločnosti, nadnárodná ona všetko. Čom, ako, ja sa ešte raz pýtam, jak je možné, že je niečo nadnárodné? Môže byť len národné. Přesně, přesně. Jak může být něco víc než národ? To je tady už jenom z podstaty toho slova. Je jasné, o co tady jde. Určite áno. O tom to je. Presne sme tak dopadli, lebo musím sa troška vrátiť dozadu, Janko, rozumieš, ohľade tých vecí. Urobili to komunisti. Ak si pamätáš, rozumieš, podniky boli národné. A to, k tomuto sa musíme vrátiť, keď vytvoríme nejaký podnik, musí byť národný. A podstata veci, oni to zmenili na štátny, aby štát rozhodoval o podniku, ale nie národ. Lebo by sa museli národa pýtať a to nie je dostupné. A to nemôžeme dovoliť v budúcnosti. A o to sa nepostará ani pán Fico, ani pán Matovič, ani pán Fiala a ďalší. To sú všetko zbojníci slovenského národa a českého národa. To sú všetko loutky v cizí moci, presne. Tak, Janko, ja ti veľmi pekne ďakujem dneska, rozumieš, že sme takto si mohli podebatovať. Verím tomu, že budeme častejšie debatovať, aby sme pomohli obidvom národom. A ja by som bol rád, keby sa nejaká tá relácia, povedanie z českej strany, vytvorila, aby sme vás mohli prezentovať, alebo príspevky vaše dávať, rozumieš, nejaké rozhovory, nielen povedanie na úrovni našej televízie, to určite áno, ale ešte, aby ste povedali tú prácu, aby tí ľudia v teréne videli, že poznajú tých ľudí, vedia, za kým majú ísť a vedia sa obrátiť, povedanie, aj o tie poznatky, či to je ohľade ekonomiky, duchovná, musíme to prezentovať v určitej fáze, ako som povedal, pokiaľ nevytvoríme pre slovenský národ a pre český národ, aby mal silného ducha, tak nevytvoríme nič. A o tom je tá zmena. O tom je tá zmena, ktorú chceme urobiť, rozumieš, aj v rámci politického diania, aby národ zobral zdravý rozum do hrsti, aby zobral povedanie, alebo odhodil ten strach za seba a nebal sa
ako sme už hovorili v tuto živom vysielaní, aby sa nebal týchto politikov stranických a povedať názor nie je hanbou, aj keď sa človek pomýli. Tak. Tak ja by som ešte raz chcel poďakovať na českú stranu, pozdraviť bratov Čechov. Určite budeme stať vedľa seba ako bratia a budeme si nápomocní, ale musíme zahodiť strach na obidvoch stranách a ísť do tej veľkej zmeny, ktorá sa nám núka, aby sme boli rovní s rovní. Ešte raz pekný večer pre Českú republiku, Slovenskú republiku a pozdravujeme všetky bratské národy, slovanské, včetne Ruskej federácie, srbskej, maďarskej, poľskej. Nech sa konečne k nám pridajú a budeme veľmi radi. Pekný večer z televízie Krivan Slova. Pekný zbytek dne, taky, nashledanou. Ahoj.